noci déšť samozřejmě nepřišel. Jen ráno bylo trošku zamračené a teď už zase začíná naplno pálit slunce. Tohle se dá najít i v izraelské přírodě. Nějaká střela, použitá, těžká asi tak 12-15 kg s nějakými nápisy. Tak takhle si moc divočiny neužijeme. Zahali jsme hodně daleko od civilizace, ale za prvý je tu spousta pastevců a za druhý tu neustále krouží, protože jsme blízko palestinských území, helikoptéra, která to tu stráží, takže co 5 minut nám krouží nad hlavou. Aby se nás kontrolovala, protože jsme dvě velmi podezřelá individua. Jsme v horách u městečka Hura, což je několik kilometrů od hranic s palestinskou samosprávou. Tam tím směrem na 40 km je Hebron a narazili jsme na tohleto úžasné místo s uměle vysázenými borovicemi, kde je krásný stín, jsou tu ohniště. Je to picnic area, takže jsou tu i stoly a lavice. A úplně nejúžasnější věc, která tu je, je to, že tu je pitná voda. Voda značná jako pitná. A je tu něco, co já považuji za moji dnešní sprchu. Sem já si vlezu, tady já se budu sprchovat. První skutečná sprcha po 5 dnech. Přísahám Bohu, i když teď klepu kosu, že tam večer vlezu a pořádně se navidlím. Konečně pořádný jídlo. Co si člověk neudělá sám, to nemá. Tak jo, jsem sice zmrzlej, ale sliby se musí plnit. Jdu do sprchy. To je strašný prout.